Mudrci z východu na skutečných velbloudech. Taková je už tradičně podoba slavnosti svátku tří králů v Příbrami. Kašpar, Melichar a Baltazar přijeli i letos a s nimi se na cestu vydali i trubači a muzikanti. Od radnice pokračovali přes Jiráskovy sady a cestou se k němu připojili stovky lidí. Právě teď se nacházíme v Pražské ulici, kudy za námi prochází tříkrálový průvod. Ten došel až na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, kde se účastníci setkali s živým betlémem. Akci si tradičně užili především rodiny s dětmi. Co se ti tady líbí nejvíc? No tři králové. Velbloudi a ještě tři králové. Víš, jak se jmenují tři králové? Baltazar a Melichar. A ještě je tam jeden, víš, jak se jmenuje? Ten poslední? Kašpar. Už během průvodu bylo možné přispívat do sběrných kasiček koledníků. Výtěžek letošní sbírky je určen na vybudování nového stacionáře pro seniory a charitního centra Příbrami. Anna Motlová, GYM TV, Příbram.